Dobrý večer, já vás vítám na 60. semináři Unie grafického designu a jsem rád, že na tomto jubilejním semináři vystoupí Martin Pecina. Trvalo nám asi 59 dílů, než jsme ho přesvědčili, aby tady vystoupil, takže mám obrovskou radost, že zahajuje naši novou sezónu seminářů právě tady ve Vrychově vile. A já ti, Martine, předávám slovo. A já ti děkuji, Filipe. Nemáš úplně pravdu, protože já už jsem na jednom semináři vlastně byl, když jsme debatovali, mělo se to jmenovat o budoucnosti knihy. A bylo to spíše o současnosti knihy a minulosti knihy a tak dále. A potom nám někteří za to nadávali. Kdybyste mi chtěli dneska někdo nadávat, tak samozřejmě můžete. Do mikrofonu, jak říkal Filip prve. Jak možná víte nebo nevíte, tak já se věnuju knižní grafice, ale dneska ku podivu budu ukazovat i nějaké věci, které s knihami nesouvisejí. To, že jsem začal dělat knížky, bylo jakési uvážené rozhodnutí, ke kterému jsem dospěl před, myslím přesně, 10 lety, kdy jsem se rozhodl, že po nějakých zkušenostech ve dvou grafických studiích, ve kterých jsem pracoval a dělal tam takové ty různé zakázky, jako polepy na auta a pro různé živnostníky a hamé babice a podobně, takže bych mohl dělat něco trošku zajímavějšího. Ale problém vlastně zpočátku byl v tom, že já jsem neměl žádné klienty, kteří by po mně chtěli knihy, takže jsem tak jako cíleně se sám sebe propagoval jako knižní grafik a když jsem náhodou nějakou knihu udělal, tak potom jsem si ji pověsil na web a měl jsem tam jenom ty knížky. A já vlastně tady tenhle systém dodržuju do dneška, ono se to celkem osvědčilo, takže i když dělám nějaké neknihy, tak to vypadá, že dělám vlastně jenom výhradně knížky, čili já dneska na tom webu vůbec nemám nějaký chlíveček, ve kterém bych mohl zveřejňovat, já nevím, třeba plakáty nebo nějaký vizuální styl, kdybych dělal. Zkoušel jsem tam dávat láhve od alkoholu, ale ono to vlastně mezi těmi dětskými knížkami nevypadá úplně dobře. Tak já dneska využiju tady tuhle příležitost, že bych ukázal pár věcí, které s těma knížkama příliš nesouvisejí a které ukážu vlastně jako částečně v takové světové premiéře, protože se jedná o věci, které za A moc nebyly nikde vidět a za B vznikly v posledních hodinách nebo dnech nebo týdnech, maximálně měsících. A potom od těch neknížek se zkusím posunout skutečně k těm knihám a časopisům, jak jsem si to vetknul do názvu, kterému mě inspirovala stejnojmenná kniha, ve které se člověk mohl dozvědět spoustu informací o tom, jak se vyrábějí nebo nevyrábějí knihy. Věc, která mě zaměstnává teďka vlastně jako v posledních dnech, je vizuál, který dělám pro partu kolem Kamily Zlatuškové. Kamila Zlatušková je dnes už bývalá kreativní producentka z České televize, která tam dělala pár takových zajímavých pořadů. Jeden z nich, který jste možná zaznamenali, byl Tečka páteční noci, který se proslavil zejména tehdy, když se tam šňupal kokain z Bible a zvracel v přímém přenosu. Potom to bylo celkem dosti medializováno a byla to jedna z těch výrazných věcí, které obvykle na kanálu České televize nevidíte. Druhý zajímavý pořad, který dělala Kamila Zlatušková, se jmenoval Zlatá mládež, což byla taková reality show, kde parta zajištěných mladých krásných lidí s make-upem je konfrontována se skutečným světem, takže například se dostanou na jatka nebo na vojnu nebo mezi důchodce. Kamila Zlatušková s Karolínou Zalabákovou a dalšími lidmi se rozhodli, že budou pořádat vlastně festival seriálové, kvalitní televizní seriálové tvorby, který se bude jmenovat Serial Killer a bude probíhat příští rok v Brně, asi 4denní akce a z nějakého důvodu je napadlo, že bych to mohl dělat já. Měly by se tam promítat takové ty skutečně kvalitní věci, které dneska vznikají na různých televizích, počínaje BBC a konče i třeba internetovým vysíláním, jako je český stream, kde vychází třeba Kancelář Blaník, takže to bude taková jistě výživná akce. Já když jsem přemýšlel nad tím, jak vlastně uchopit ten festival, tak jsem si vzpomněl, že, a k tomu názvu mě to docela sedělo, že mám dost rád tady ty starší filmy, které se natáčely, dejme tomu, od 30. do 50. let a většinou to byly různé horory a thrillery a podobně a byly uvozené takovou jako dramatickou, velkou, výraznou typografií,
tím, že ty filmy byly většinou černobílé, tak se tam pracovalo jaksi s negativním písmem. Ale kromě toho tam bylo víc takových typických prvků, jako je třeba vlastně diagonální kompozice nebo tady ten vržený stín a občas i vyznačování nějakým skriptem. Podobným způsobem potom se pracovalo i v takzvaných filmech noir, jak je vidět tady vpravo dole, Double Indemnity třeba, i když tam už to bylo takové učesanější. Tak mně to přišlo docela inspirativní, že bych vlastně pro to typografické stvárnění mohl využít něco z tohohle, což jsem taky udělal. Takhle vypadá takový jako základ té typografie, který proto mám vymyšlený. Je to vlastně jako titulkové písmo, které je trošku upravené, má ty základní náležitosti, jako je ta diagonála nebo vržený stín, má to předělanou diakritiku a pracuje se tam s takovým prvkem, kdy vlastně tu akčnost dociluji tím, že jsem nahradil literu i tady tím vykřičníkem, takže kdykoliv napíšete něco, kde je i, tak najednou krásně křičíte. No i se potom z toho dělá takové větší nápisy, kde se využívá i doprovodného skriptu, což je Monolína od Petry Dočekalové, která je nepatrně upravená. A funguje to docela dobře i v té češtině, zejména díky tomu, že jsem tam udělal tu škaredou diakritiku, která samozřejmě je nesprávná, ale v tomto kontextu je docela funkční. A potom z toho vychází i značka toho festivalu, která zase jenom opakuje ty nastolené typografické principy s tím, že se to dá různě potrhávat a tak dále. Páč mě to ale přišlo docela málo, tak jsem ještě přemýšlel, jak tam dostat víc tu televiznost a ty obrazovky a rozpomněl jsem se tady na tu nádhernou geometrickou grafiku, kterou můžete vidět. Dneska už to moc nefunguje, ale dřív to bylo obvyklé, že někdy ve 2 nebo ve 3 hodiny skončilo to vysílání a vy jste do rána koukali na tuhle krásnou grafiku. Ono to bylo kolikrát zajímavější než ty programy, aspoň teda v 80. letech rozhodně, tak jste se většinou probudili v 5 ráno a jelo tam tohle. A potom, co je ještě zajímavé vlastně v té televizní tvorbě, podle mě, tak jsou takové různé ruchy a šumy a distorze. Tak jsem to začal trošku vlastně jako sbírat a uvědomil jsem si u toho, že ty šumy a ruchy jsou vlastně různého charakteru, že analogový šum vypadá jinak, než vypadá digitální šum. Tady pan Nešpor v DVTV třeba vypadá dosti... To mně přijde nejhorší, že vlastně lidé, kteří jsou proti alkoholu, potom vypadají nejhůře ve výsledku. A šum nebo narušení signálu třeba na VHS-ce nebo ojetá VHS-ka taky má prostě nějaký svůj charakter. Takže já jsem potom začal vyrábět takovouhle grafiku, která vychází z toho geometrického základu, ale vlastně tak různě spotvořená a zdeformovaná a zkroucená. A udělal jsem toho hromadu, protože mám docela rád, když se dělá nějaký vizuál, nebo třeba i knižní edice, nebo nějaký delší příběh a je možnost vlastně jako vybírat si z více řešení, která jsou si vzájemně podobná, ale neopakuje se pořád dokola jeden motiv. Tak tady to jde asi docela vidět, že tady mám nějakých 1, 2, 9 ukázek, tady mám nějakých dalších 9 ukázek. No a potom, když se to začne spojovat s tou typografií, tak už to jako začíná vypadat trošku jako začátek nějakého vizuálu, co by třeba mohlo fungovat na festivalu. Je to celé černobílé, to je ještě otázka, jestli se tam objeví někde nějaká barva, spíše ne, já se snažím přesvědčit, že už tam té grafiky je docela dost. Tady vidíte, že jak se mění ta pozadí, takže to vlastně vypadá stejně a jinak, což byl asi tak celkem cíl. No a potom je možný vlastně jako vylepšovat ty kompozice tím, že ta značka se přesune takhle do levého horního rohu, kde najednou funguje jako značka kanálu, že jak to znáte z té Novy a Primy nebo na co koukáte. A k tomu se potom dávají nějaké další nápisy. Tak to jsem zapomněl říct takovou možná podstatnou informaci, že teďka na začátku proletím pár věcí, na kterých pracuji a potom se k ním možná ještě budu vracet, budu vytvářet takové oslí můstky a říkat něco detailnějšího třeba k té typografii nebo k tomu, jak ty věci vznikají, jaké nástroje k tomu používám a nemyslím tím, jestli je to Macintosh nebo PCčko, ale spíše určité postupy, které se mě osvědčily a které si myslím, že možná jsou přenositelné i pro nějakou jinou práci. Jiná nekniha, kterou jsem se zabýval teďka v nedávné době, je vizuál pro mé kamarády, kteří se rozhodli, že si udělají obchod
s takovou vintážní pánskou módou. Ten obchod existuje, je to v pasáži U Stýblů, do které se dá přijít z Václavského náměstí. A vymysleli vpravdě geniální název Rukulíbám, který se tak odkazuje vlastně k první republice. Myslím, že s koncem první republiky skončila i tato krásná oslovení. A potom už se oslovovali jenom soudruhu a soudružko a tak dále. A tak tohle mi přijde, že je vlastně takové docela romantické a dobře využitelné a celkem to sedí i k tomu sortimentu, který oni tam nabízejí, což jsou nějaká jako stará saka, nová saka, doutníky, fajfky, alkohol, doplňky a tak dále. A když jsme začali pracovat tady na tomhle jakoby drobném vizuálu, který se týká primárně jednoho obchodu a nějakého menšího webu, tak já jsem se zamyslel nad tím, jak vlastně tehdy za první republiky vypadaly ty obchody a možná si to sami někteří pamatujete, nebo spíše jste to viděli na nějakých fotkách, třeba z funkcionalistického Zlína, že dříve vlastně se dělaly ta grafika, ty nápisy z mnohem kvalitnějších materiálů, než je dneska obvykle. Často to byly nějaké plastické nápisy, které na tom baráku vydržely třeba 50 let, protože tam byl ten stejný obchodník a prodával tam ten stejný sortiment. A i když se stavěly budovy, obchodní domy, tak se počítalo s tím, že tam budou nějaké nápisy. To už dneska moc neplatí, většinou se používají nějaké lepené folie, které nejsou příliš kvalitní. A jeden z prvků, který se tam často objevoval, byly neony, čili já jsem vycházel z toho, že celý ten vizuální styl by mohl být založený na tom, že se bude pracovat s nějakou neonovou grafikou, nebo neonovým nápisem, nebo neonovým logem. A ono to vypadá velice ušlechtilé, vydrží to docela dlouho. A dají se s tím dělat psí kusy, třeba se to dá ohýbat, že jo? Což je perfektní, když chcete udělat nějaký nápis. Ovšem zase na grafiku to klade určité nároky, poněvadž ideální je, když máte nějaký takový jednoduchý nápis, který se dá převést do toho trubkového designu. A původně jsem uvažoval o variantě, že bych si zkusil něco nakreslit, jakoby pseudologo, ale potom jsem dospěl k názoru, že bude určitě mnohem užitečnější, když se obrátím na nějakého odborníka, respektive když použiju nějaké existující písmo. Tohle je písmo Klip od Ondřeje Jóba, které vytvořil před pár lety. Je to fantastická abeceda, inspirovaná takovými těmi klasickými kancelářskými sponkami, ale úplně stejně dobře to potom může fungovat v nějaké jiné aplikaci. Ondřej, na rozdíl od ostatních lidí, kteří dělají nějakou jednoduchou lineární abecedu, tak si zvolil vlastně takový poměrně složitý systém, inspirovaný písmy, kontrastními, možná barokními nebo klasicistními. A to písmo má spoustu bezvadných vlastností a jedna z nich je, že většina verzálek má několik variant, většinou čtyři, takže se to dá různě obměňovat. Já jsem z toho potom udělal takovou jako pseudoznačku, která zase funguje ve více variantách. Podle toho, jak se zrovna vyspíte, tak to můžete dělat z minusek anebo z verzálek a podobně. Ono to na první pohled vypadá, že to je vlastně jenom vysázeno z toho písma, ale přece jenom jsou tam nějaké zásahy, což jde lépe vidět na těch dvou značkách verzálkových, které jsou vpravo, že se tam pracuje vlastně účelně s různými variantami těch písmenek, takže ta písmenka UU jsou pokaždé nějak jinak. Ale nejlepší na tom je, že vlastně ten klient si může vybrat, co se mu líbí a použít to. Navíc to písmo má několik řezů, takže se s tím dá pracovat tak trošku na způsob takzvaných optických řezů, což je technologie, kterou, pokud se nepletu, vymyslela firma Adobe někdy kolem roku 2000 a implementovala ji do OpenType písem. Tak tohle není úplně ono, ale dá se to tím trošku simulovat, že podle kontextu lze vybírat řez tenký nebo tlustý a tak pro nápis v architektuře se použije tady ten řez light nebo ultralight a pro nějaký menší textík se použije řez základní. Ten obchod existuje, bohužel neon zatím nevisí, ale doufám, že viset bude, tak tam jednou časem bude paní majitelka i s neonem. Takhle vypadá ten obchůdek, mají tam krásné křeslo od Jindřicha Halabaly. Tady je paní majitelka, stále bez neonu. Věc, kterou jsem dělal tento týden, je takový plakát na dokumentární film,
který se věnuje fenoménu baťovských měst. Možná jste o tom někdy slyšeli. Baťa zejména ve 30. letech postavil různě po světě takové kopie z lína. Místo toho, aby tam dovážel ty bodky, tak se rozhodli, že to tam budou rovnou vyrábět. A když už to tam začali vyrábět, tak tam většinou někde v pralese postavili město. A to město většinou se jmenovalo Bata Dorp a Bata něco. Většinou bylo pojmenováno potom Baťovi. Ta města fungují do dneška, ovšem postupně zanikají, protože ta výroba už tam de facto neexistuje. Některá ta města se vylidňují. A o tom vlastně pojednává tady tenhle film, který sleduje osudy pěti lidí z pěti různých měst ve Zlíně, v Nizozemí, v Indii, v Jižní Americe a v Chorvatsku, kde jsou některá z těchto měst. Tak já jsem k tomu dělal takový plakát, který je dost inspirovaný, jak je asi zjevné, takovou tou meziválečnou avantgardou, která do značné míry byla propojená s tou tehdejší architekturou. A zcela evidentně jsem navazoval na věci, které tehdy dělali, já nevím, třeba Sutnar, nebo El Lisický, nebo Taige, a nebo Jan Čikolt taky do značné míry. Takže ta barevnost i ta typografie z toho celkem jasně vychází a odkazuje se k tomu s nějakými drobnými aktualizacemi, jako jsou současnější písma. Pak tomu ještě existují nějaké pohlednice, kde právě jdou vidět ta města na dobových fotkách z těch zejména 30. let. Takže ty baťovky se tam vyrábějí třeba v Indii. Teď už se pomaličku vlastně jako dostávám k těm knížkám takovou oklikou přes jeden časopis, který dělám už de facto asi 6 let. Já jsem k tomu byl přizván někdy v roce 2011 nebo tak, kdy chtěli udělat vlastně redesign časopisu, který je jeden z nejčastěji redesignovaných časopisů na světě, řekl bych. Oni skoro každý rok měli jiný design a vždycky si mysleli, že to nějak zásadně vylepší a zjistili, že je to jako čím dál tím stejné. Tak pak jsem to dělal nějakou dobu já. A už tehdy v tom roce 2012, kdy vyšlo první číslo v nové úpravě, tak tam došlo k takové dost podstatné změně, že se tam mnohem více v tom časopise akcentovala ilustrace. Obálky byly založené na ilustracích, což si myslím, že bylo docela fajn. Na můj vkus je ilustrací ve veřejném prostoru kvalitní, současné české ilustrace ve veřejném prostoru velice málo. A každá příležitost, jak něco z těch krásných věcí, co ti současní autoři dělají, jak je dostat do nějakého časáku, si myslím, že je prima. Tak tady zrovna to není ten případ, ale dostávám se k tomu, že to byl vlastně taky hlavní problém, co oni tehdy s tím časopisem měli. A když přemýšleli před rokem, že by se ten časopis zase redesignoval, tentokrát ale konečně po 5 letech a ne po 3 měsících, tak mě oslovili, jestli bych to chtěl dělat já. Já jsem se popravdě řečeno do toho moc nehrnul, zejména z toho důvodu, že byla jako téměř zamítnuta ta ilustrace na obálky. Respektive byl tam požadavek, že tam mají být nějaké fotky autorů a fotky něčeho a koláž něčeho a tak dále. A to jsem popravdě řečeno moc dělat nechtěl. Ale po nějakém přemlouvání a po nějakém zpřesnění toho zadání jsme to přece jenom udělali. A já jsem vytvořil takový nějaký systém, který celkem bez problému umožňuje střídat tam různé druhy obsahu, takže tam skutečně může být ta fotka, občas tam může být ta ilustrace, může tam být nějaká typografie, vlastně jediné, co je tam skutečně pevně ukotveno na obálce toho časáku, tak je taková jako pseudoznačka, no v podstatě jenom to háčko s nějakým podtitulem a číslem toho magazínu a ten zbytek tam většinou tak různě levituje a tvoří značku toho časopisu. Tady jsou potom ještě nějaké dvě další obálky. Já jsem původně chtěl poprosit svoji asistentku Filipa, aby tady případně něco posílala, ale ona tady není. Tak já bych s dovolením vám tady občas takhle posílal věci, abyste, kdyby vás to nudilo, si mohli třeba prohlížet ty pěkné ilustrace, co v tom časopise jsou. Protože jich tam docela dost. Vlastně mi se podařilo udělat aspoň to, že uvnitř toho časáku dáváme docela slušný prostor, zejména v hlavním tématu, mladým většinou, nadějným většinou českým ilustrátorům. To první číslo třeba dělal Martin Kubát, který je takový těžký expresionista. Pak nějaké další číslo druhé dělal Jakub Bachorík, což je student Cumprumky, který na téma literatura a stroje udělal tady tyhle nádherné kabely a kodexy Gigas a počítače a robotické přístroje.
Čili tady jde trošku vidět, jak potom ten časopis vypadá. Je tam taky docela velký prostor pro fotografický materiál od různých většinou šikovných fotografů. A má to nějakého svého básníka čísla, tak já většinou to spájím tak dohromady, že ty fotky dávám k básníkovi čísla, ono se to někdy doplňuje, někdy se to vylučuje, čímž tam vzniká takové zajímavé napětí. Potom ve třetím čísle vlastně poslal ilustrace, to nejsou ilustrace, jsou to vlastně obrazy, jo. Ondřej Basiuk, což je taky takový mladý, nadějný hoch z Vousy, krásný. A ten moc jako nedodržel to moje zadání, protože já jim většinou píšu fakt dost detailně, jak to má být velké a v jakém to má být rozlišení a že tam má být ta pestrá barva nějak separátně a tak dále. On to udělal monochromaticky, tak to jsme pak vyřešili tím, že se to vlastně jako vytisklo duplexem, což není úplně blbá technologie, ale je potřeba to ohlídat, zejména když se tiskne na nějaké savé papíry, tak to působí problémy, že vám to většinou vyjde strašně tmavý. Tak tady se nám to docela povedlo, ale ty jeho obrázky jsou parádní, takže... Navíc on neudělal žádné špičky, co jsem po něm chtěl, a drobné ilustrace, on udělal jenom tady ty celostránkové věci, ale skvěle. Pak jsem se jednou sešel s Jakubem Horvátem z Umprumky, který mě říkal, že se mu ten časopis líbí a že by bylo docela fajn, kdyby to zadal svým studentům jako takové semestrální cvičení nebo úkol, že by dělali nějaké ilustrace do toho časopisu. Tak to jsme se docela rychle dohodli, protože on tam má spoustu fakt šikovných lidí, kteří jsou schopni tady ty věci tvořit. Jediný problém, co většinou s těmi studenty je, že oni nečtou vůbec zadání. Takže jim řeknete, že to chcete ve dvou barvách, oni to udělají ve čtyřech nebo v jedné. Vůbec nedodržují formáty, někteří dodržují. A pak se strašně diví, že vám poslali něco, co má rozlišení 72 dpi a nedá se to dost dobře vytisknout a dělají to potom znovu, tak si trošku přidělávají práci, ale někteří z nich jsou šikovnější, jako tady třeba Bára Satranská udělala bezvadné ilustrace na téma vlastně jako historie, psaní a současnosti a tak dále. Tady má potom nějakou krásnou kavárnu. Pokaždé je tam nějaká pestrá barva, která se většinou jako měla by objevit na obálce, což se nevždy podaří. Jak jsem říkal o těch fotkách, tak radost mě udělalo docela, že jsme tam měli fotky od Adama Hrubého, možná ho někteří znáte, on je to takový grafik, lomeno marketing, lomeno blázen, něco z Brna. A on kromě toho, že dělá jako fantastické kampaně třeba, nevím, pro VUT, tak ještě fotí ve veřejném prostoru hlavně lidi, svoje kámoše nebo na cestách a tak dále a dělá jako bezvadné fotky, které potom v tom časopise dobře fungovaly. Tady je zase další student Sumprumky, David Dolenský, který měl moc hezké téma. Thomas Pynchon je spisovatel, který vlastně už asi nevím, 30 nebo 40 let se drží v ústraní, takže nikdo vlastně neví, jak vypadá. Existuje nějaká stará fotka, nevím, z 80. let nebo možná ještě starší, kde je ten člověk vyfocený a dneska už možná vypadá úplně jinak, nebo je přeoperován na ženu nebo něco takového, což dává docela velký prostor potom tomu ilustrátorovi pro to, aby si hrál s tou identitou. Jak asi vidíte, proč jsem nám to poslal, tak on ten časopis má docela velký formát, to byla jedna z velkých změn, ke které tam došlo. Jeden z požadavků na redesign toho časopisu byl ten, aby byl takový dynamičtější, aby se tam více střídali různé krátké texty, dlouhé texty, aby to nemělo podobu toho vzorníku, jak se to často děje, že máte nějaký desetistránkový text, který tam běží od strany 10 do strany 20 a vypadá to jako sborník z nějaké konference. Tak díky tomu, že se dost dramaticky zvětšil ten formát, tak potom je tam relativně dost prostoru na to, aby si člověk vyhrál s nějakým bílým prostorem negativním, protože jak známo, tak grafický design neřeší jenom potištěnou plochu, ale spíše nějaký vztah mezi plochou potištěnou a nepotištěnou. Tady jsou ještě nějaké další ilustrace, tak já to proběhnu. Do čísla, myslím, 6., co bylo nějaké letní, dokonce začali ilustrovat i ti pedagogové z Umprumky, což bylo bezva, protože najednou jsme tam měli ilustrace asi od 4 lidí, takže něco nakreslila Míša Kukovičová, něco nakreslil Juraj Horvát a tím to dostalo takovou větší dynamiku. A v tom předposledním čísle potom poslal bezva ilustrace k úpadku světa Mišo Lévy, což je slovenský ilustrátor, který bydlí v Ostravě a se kterým jsem dělal jednu knížku a přišlo mně, že by to tam mohl docela občerstvit. Další taková nekniha vlastně je jakýsi vzorník, který jsem dělal před časem pro písmolínu Rosetta, kterou má David Březina a kde vydává písma
která většinou, nebo snad myslím všechna, jsou rozšířená taky o nějakou nelatinkovou abecedu. Oni jeli na nějakou konferenci a chtěli tam rozdávat nějaký takový vzorník, ale v zadání bylo, že to má být vzorník a skicák zároveň. A já už jsem měl v ruce poměrně dost různých vzorníků písem, oni většinou vypadají dost stejně, někdy jsou větší, někdy jsou menší, ale ten způsob prezentace písma se tam většinou opakuje, je dosti podobný a popravdě řečeno jsem nechtěl tady tenhle systém opakovat, tak jsem navrhl trochu jinou variantu, že bychom vlastně místo klasického písmového vzorníku udělali spíše takový edukativní materiál, který by ukazoval, jak se ta jejich písma dají používat, co obsahují všechno za funkce a že by to pomohlo případně těm grafikům, aby se s tím naučili pracovat, protože spousta lidí si kupuje bezvadná OpenTypeová písma, ale neumějí si tam zapnout kapitálky a nevědí, že tam mají více druhů číslic, tak tady tenhle materiál jim to měl ukázat. Z jedné strany to tedy byl tady ten návod a z druhé strany to byl takový skicák, do kterého jste si mohli něco čmárat. David přišel s takovým docela dobrým nápadem, který viděl u nějakého svého kamaráda. Je tam použita taková specifická vazba. Já bych to tady možná mezi vás zase poslal nějak. Což je vlastně vazba okopírovaná z takových těch trhacích kalendářů, co si možná jako kupujete. Někdo. Nemá to hřbet, je to vlastně blok, který je jenom přilepený ve hřbetě, ale nemá tu klasickou obálku, všechno je to slepené dohromady lepidlem ve hřbetě, pak je to ještě nabarveno. Ono to má docela dobrou pevnost vtahu, takže se s tím dá jako manipulovat i celkem necitlivě, ale když chcete, tak samozřejmě to velice snadno roztrhnete a to se dělá tak, že to chytnete za roh a takhle šikmo s tím trhnete a máte tu stránku ven. Tak jestli chcete, tak si to můžete vyzkoušet. Já jsem vzal tady pár těch jakoby vzorníků. A protože vlastně já se považuji trošku za takového minimalistu, ono to nevypadá podle těch věcí, protože jsou jako většinou nějaké barevné a něco tam skáče a je tam třeba velký nápis. Ale mám docela rád jednoduché věci, tak tady je ta typografie zvnějšku vyřešena jenom takovou sleporažbou. Není to moc vidět při chatrném osvětlení, tak tady to máte hezčí na obrázku. Tady je pak vidět ta vazba částečně. A tady potom náhled takhle dovnitř toho našeho pseudovzorníku, tady je zrovna nějaká kapitolka, která se zabývá kapitálkami zřejmě a ukazuje kombinace verzálek, kapitálek plus nějaké číslice, k tomu vždycky nějaký textíček v angličtině. Tady máme něco, co se jmenuje Case Sensitive Forms, myslím, což je taková vlastnost písem, když si zapnete třeba, já nevím, kapitálky, tak je-li to v písmu obsaženo ta funkce, tak vám umožňuje automaticky tam použít jinak vysoko posazené pomlčky ku příkladu, nebo uvozovky, nebo závorky. Tady jsou nějaké ligatury. To patrně znáte, bývají standardní ligatury, jako jsou FI a FFI, ale ve spoustě písem, třeba v různých skriptech, těch ligatur bývá podstatně víc, takže se s tím potom dají dělat docela hezké příkusy. A tady jsou nějaké optické řezy, které jsem vlastně jako trošku nakousl, ale tohle jsou skutečně optické řezy, to znamená řez písma, který je vytvořený pro užití v nějaké konkrétní velikosti. Tady je textový řez a display, čili když vedle sebe posadíte písmo textové, které má třeba 10 bodů a písmo titulkové, které má třeba 20 bodů, tak většinou je zaručeno, že spolu budou moc hezky fungovat. Ten optický display řez většinou má jinou kresbu, celý je užší, mívá větší kontrast, mívá jinak vysokou střední výšku a tak dále. Tím se tady nebudeme zaobírat. A tím se teda postupně dostávám k těm knížkám. Tohle je věc, kterou jsme dělali teďka úplně v poslední době pro nakladatelství Akropolis. Myslím, že je to taková malá blbost Václava Baumana, napsaná původně v samizdatu někdy v 80. letech a zjednodušeně řečeno je to taková humoristická kniha o těžkém dospívání za komunismu a objevování vlastní homosexuality. Ta knížka napřed vyšla v tom samizdatu, jak jsem říkal, a potom v roce 90 v nějakém nakladatelství. Potom se dlouho nic nedělo a pak se ozval Filip Tomáš z Akropole, že by to chtěl udělat znovu. A tohle byl takový příklad vlastně docela dobré spolupráce,
protože nám nakladatel do toho nekecal. Já jsem měl celkem volnou ruku v tom, že jsem mohl mu zmenšit formát a změnit mu vazbu a vymyslet nějaké technologické řešení, se kterým on původně nepočítal, ale hlavně jsem mohl oslovit bezvadnou slovenskou ilustrátorku, která se jmenuje Daniela Olejníková. Dělá krásné knížky s dobrýma grafikama, především na Slovensku, ale občas dělá něco i pro český Baobab. A jak se ta knížka jmenuje Paci, paci, pacičky, já vám to tady zase pošlu, děkuju. Tak já jsem měl takovou ideu, vlastně, že bychom pracovali nějak s tím motivem rukou a když jsem se začetl do toho textu, tak jsem zjistil, že v podstatě každá ta kapitola umožňuje nějak jako využít ty motivy rukou a kuřecích stehen a pařátů a stařeckých nohou a kdesi cosi. A to bylo v zásadě tak jako hlavní zadání, co já jsem měl pro tu Danielu, kromě nějakých technických aspektů, a ona potom byla tak hodná, že udělala spoustu báječných ilustrací různých onanujících rukou a pořezaných rukou a tak dále. Ta knížka je vlastně dělána takovým starým technologickým způsobem, který se dneska už moc často nevidí, nebo já si nepamatuju, kdy jsem to naposled viděl, že vlastně ty ilustrace jsou trojbarevné, ale jinak celý blok je tištěný černou. Většinou se to dělá hrozně složitě tak, že se nějak vypočítává, aby ty obrázky vyšly u sebe nějak správně na archy, aby to neprodražovalo tu knížku. My jsme to udělali úplně jinak, a to tak, že se vlastně ty přílohy vytiskly zvlášť a potom se normálně vlepily mezi ty archy. To znamená, že jsou v pravidelných intervalech vždycky tady po stránce třeba 16, 32, 48 a tak dále, jsou vlepené ty ilustrace. To akorát představovalo určitý problém v tom, aby ty ilustrace seděly plus minus s tím textem, ale nakonec se mi nějak podařilo najít optimální velikost toho formátu a písma a prokladu, aby každá kapitola, kterých je tam myslím 8, měla svoji vlastní ilustraci. Tohle už je z nějakého PDFka náhled, jak to vypadá potom uvnitř. Já jsem jí trošku pak vykradl ty ilustrace a ještě jsem jimi zdobil tu knížku, jak potom možná uvidíte, až to k vám doputuje. Tady ještě pro forma mám víc těch paciček, tohle je teda ruka fackující, tohle je ruka onanující, tohle je taky nějaká onanující ruka a babiččiny zuby, které tam hrají významnou roli. Pořezaná ruka, tohle je ruka, která podepisuje pana Hrabala. Tady to je kapitola, kde babička dostala rakovinu. A tak to nějak potom pokračuje. Čím se dostávám k něčemu úplně jinému, což je vlastně jako knížka taky z poslední doby, ve kterých je něco jako pseudoilustrace, spíše jsou to vlastně takové koláže. Mně se strašně líbil ten název. Bílá zvířata jsou velmi často hluchá, co vymyslela Ivana Mišková. Působí to tak vlastně jako docela něžně. A tak jsem jí k tomu chtěl udělat hromadu takových něžných ilustrací podivných hluchých zvířat, která nemají žádné uši. Vzniklo to kombinací různých jako nalezených fragmentů, někdy jsou to taková zvířátka, jindy je to něco jako krajinky spíše. A tohle je vlastně možná taky zajímavý technologicky, protože ty ilustrace, v úvozovkách ilustrace, nejsou použity uvnitř v té sazbě, oni se neváží k žádnému konkrétnímu textu, ale jsou v takovém souboru, že vlastně ta ilustrace začíná tady na obálce a potom pokračuje nějak přes předsádky a nějakých asi 8 stránek. Ten první arch je vytištěný na jiný papír a tady jedou ty ilustrace takhle za sebou a potom teprve takhle pomaličku se proboxujete k tomu samotnému obsahu knížky. Na konci je to potom zase úplně stejný princip a končí to černou. Když byla Ivana Mišková v Telce, tak mě poprosili, jestli bych jim neudělal grafiku na to plátno a myslím, že to tam vlastně fungovalo docela dobře. Tohle je taky vlastně historická událost, protože já jsem nikdy asi, pokud si nepamatuju, nezveřejňoval nějaké věci, které jsou nerealizované. Tak tohle je jedna z nich, ale přišla mě jako nějakým způsobem důležitá a příznačná, tak se mi tady tak trošku zařadil. Je to docela zajímavé téma. Česká knižnice je taková edice, která vznikla před 20 lety, v roce 1997, a byla vydávána v Československém spisovateli. Grafickou úpravu dělal Rostislav Vaněk, ale to nakladatelství Československý spisovatel zaniklo. Oni stihli vydat jenom tady tyhle dva svazky, ale protože ta edice měla pokračovat, tak se potom přesunula pod jiné nakladatelství a z nějakých důvodů mě neznámých to mělo novou grafiku od Vladimíra Vimra, ve které vyšlo 53 svazků. Ta Vaňková grafika mě vlastně přišla docela bezvadná, ta je celkem zachovatelná i pro příští generace a ono se to potom s každým redesignem vlastně zhoršovalo a zhoršovalo. V ideálním případě by to mělo asi fungovat tak, že
se to jednou navrhne a pak se na to 100 let nesáhne. Ono totiž už tam vyšlo asi 100 titulů a myslím, že minimálně ještě 100 jich mají v plánu, čili by jich mělo být asi 200 a mělo by to vycházet minimálně, já nevím, 40 let. Takže si nedělám srandu s těmi 100 lety. Ta grafika Vladimíra Vimra už mě přišla vlastně jako trošku horší, ale zejména z toho důvodu, že je dost disproporční velikosti toho písma. Mě moc nedávají smysl, nehraje to dohromady. A ani moc nechápu tomu požadavku, který tam je do dneška, aby se k těm titulům dávaly nějaká výtvarná díla, nějaké obrázky. A pak to zase skončilo u toho druhého nakladatele a přešlo to k třetímu nakladateli, kde to má do dneška vlastně úplně jinou grafiku. Pro mě celkem nepochopitelnou, proč tahle skládanka, pucle nebo co, navíc to působí spoustu potíží, protože ta typografie je úplně nepatrná. Rozhodně to není něco, co já osobně bych byl ochoten si koupit a zařadit do své knihovny. A Česká knižnice, to jsem asi zapomněl říct, se snaží vydávat takové ty jako podstatné kanonické tituly české literatury, vlastně od úplných počátků až do současnosti. Oni vydávali zejména ty staré věci, jako Komenský a potom nějaká Němcová. A teď se nějak probojovali ke 20. století, ale mají v edičním plánu i vydávat tam třeba Topola, a tak dále, čili asi by to mělo ta grafika být trošku současnější. Já už jsem asi někdy před 2 roky byl osloven, jestli bych to nechtěl předělat, tu grafiku, a popravdě řečeno se mě do toho moc nechtělo. Důvod nebyl ten, že by to nebylo zajímavé téma, ale důvod byl ten, že jsem se dozvěděl, že jsou tam asi 3 subjekty, které do toho mluví. Je tam nakladatel, pak je tam nějaká nadace a potom je tam ještě někdo další. A to vždycky působí dost značné problémy. Protože asi s tím máte sami zkušenosti, je docela jednoduché domluvit se s jedním člověkem a je těžké domluvit se s 15 lidmi ve 3 různých subjektech. Takže já jsem jim poslal tehdy nějakou akorát nabídku na to, jak bych to případně dělal. Myslím, že jsem jim napsal nesmyslně vysokou, aby mě s tím neotravovali. Ale potom o 2 roky později jsme se o tom bavili nějak znovu a oni mě zaplatili nějakou zálohu, tak jsem se uvolil, že bych to teda jako zkusil v úvozovkách, protože to se tak často dělá, že se na vás někdo obrátí, jestli nechcete něco zkusit, nejlépe zadarmo, nejlépe edici, 100 knížek, sazbu, 100 stránek, PDF-ko, sazba a tak dále. Tak já jsem to potom teda zkusil. A když jsem se na to díval, tak jsem si vytáhl ty knížky, které buď jsou v tom edičním plánu, nebo už vyšly, a vytáhl jsem si z nich texty. A co mě na tom asi zaujalo nejvíc, ono to možná není na ten první pohled úplně zjevné, že vlastně jako každá ta kniha je psaná úplně jiným literárním stylem. A čím se odlišují, tak je právě ten jazyk. On se dost liší jazyk 16. století od jazyka 21. století, ale taky jednotliví autoři mezi sebou se dramaticky liší. A přišlo by mě škoda, kdyby se tady tento fakt na té edici, která právě chce ukazovat to nejzajímavější z historie české literatury, kdyby se to tam nějak nevyužilo. Takže ta moje prvotní úvaha byla taková, že budeme pracovat s těmi texty a že ty texty se na nějakém jako význačném místě, nejlépe možná na obálce, v té edici objeví. Tady mám zajímavé barvy. Čili začalo to asi tím, že jsem chtěl dát ty texty na obálku a nějak tomu takzvaně připlácnout toho autora a ten titul, a že takhle by to mohlo fungovat. Ona ta grafika potom se stávala lehce jako složitější, ale ne tak podstatně. Tenhle slide tady mám z toho důvodu, že jsem nějak vypozoroval sám na sobě, že mám docela rád, když autor a jeho dílo jsou tak nějak jako v přirozeném vztahu. Dost často se to dělá tak, že autor, zvláště je to známý autor, jako já nevím, Michal Vývek nebo někdo, tak se dělá obrovský a ten titul je nenápadný. Mně přijde, že vlastně docela obojí je důležité, a tak v tomto řešení jsem i stejně veliké, a dělám to tak, myslím, u většiny knížek, dal stejně veliké ten toho autora i ten titul. Potom vlastně jakoby obálka té knížky byla řešená takto velice jednoduše, že pracujeme tedy s konkrétním úryvkem z toho konkrétního titulu, a kromě toho tam není v zásadě žádná grafika, kromě jakéhosi takového barevného rámečku, který ještě tak uprostřed nahoře má decentní zobáček, který vám může připomínat rozevřenou knihu, a s tím motivem půlení vlastně vertikálního se tam potom pracovalo i uvnitř. Technologicky to měla být V4, to znamená šitý blok s přilepenou obálkou,
A to byl taky důvod, proč se to vlastně nezrealizovalo, protože tam byl požadavek, aby ta knížka byla v pevné vazbě, to znamená V8, a já jsem odmítl to předělávat do pevné vazby, protože si myslím, že by to té věci uškodilo a vlastně to ani technicky není možné. Měl jsem vlastně připravené dvě varianty, kdy ta první varianta pracuje s tím textem, který navíc by byl zvýrazněný slepou ražbou, pasovanou na ten tisk, takže ta písmenka by lezla ven, anebo ještě varianta taková jako lehce extrémnější, kde by tam byl pouze ten slepotisk a potom úryvek z té sazby by byl na první stránce knižního bloku. Tady jdou vidět nějaké obálky vedle sebe. Docela si myslím, že je užitečná věc, když se v těch knížkách neopakuje příliš mnoho velikostí písem, takže já mám takovou tendenci dělat většinou dvě velikosti a když je něco vepředu, tak se to dá zopakovat i vzadu, takže potom ta anotace vzadu je stejnou velikostí. Co je docela dobrý u těch edic, je, že to jaksi podporuje vaši sběratelskou vášeň. Většina lidí tvrdí, že nic nezbírá a potom se podíváte, že sbírají mušle a knížky a všechno možné. Tak sbírat knížky je docela fajn a ono to potom vypadá docela hezky v knihovně a máte takovou tendenci pořídit si těch dalších 100 nebo 150 titulů. Tady je vlastně vidět jaksi série těch obálek, co je asi jedna z nejdůležitějších věcí, když se dělá nějaká hodně široká edice, je vychytat ty největší extrémy. Že můžete mít knížku, která má krátký titul, jako je Jan Hus listy, anebo můžete mít knížku, která má mimořádně dlouhý titul. Nejdelší, co jsem tam našel, bylo tady tohle Putování aneb cesta z království českého do města Benátek, odtud potom po moři do země judské a dále do Egypta a velikého města Kairu 1 až 2. A to potom představuje určitý problém i na těch hřebetech, jak tady vidíte. Ale všechno se dá vyřešit. Tak. Samozřejmě, jak jsem říkal, já jsem jim k tomu udělal i taky návrh vnitřní úpravy u těch edic obecně, ale je to tak, že tím, jak ta knížka každá je psána jinak a jiným jazykem a používá trochu jiný způsob vyznačování nebo více úrovní třeba nadpisů, tak to nejde všechno dopředu vymyslet, takže já to tady nebudu ukazovat, ale stejně jsem asi 150 stránek PDFka nachystal. Byla tam použita bezvadná písma, jedno z nových písem od Tomáše Brousila Pepy, které má taky jako docela zajímavé alternativy. A potom, co je asi důležitější, v tomhle případě písmo Briony, které je z písmolíny Petra Bilaka, a které má tu vlastnost, že kromě základní latinky obsahuje taky azbuku a řečtinu. Protože tam se občas v těch knížkách, zrovna v těchhle, může objevit nějaký kousek třeba azbukou. Tak tím jsem vyčerpal jakoby ty ukázky grafiky a chtěl bych se dostat k něčemu trošku jinému, co s tím do značné míry souvisí. Já jsem to tady nadepsal úplně nesmyslně jako copywriting, ale v zásadě jde o to, že se mně stává, ať už cíleně nebo nezáměrně, že občas se jako trošku stávám spolutvůrcem toho obsahu, že nějaká moje schopnost nebo vlastnost může teoreticky prospět tomu výsledku, takže už nejsem jenom takovým tím přidavačem na stavbě, co tam takhle sází na sebe ty cihly a dává tam ty barvy a ta hezká písmenka a tak dále, ale občas mám možnost vlastně jako do toho lehce vstoupit, tu více, tu méně. Jak jsem ukazoval, ten časopis, který tam někde koluje, tak ti z vás, co dělali časopis, a nebavím se teď o nějakých artistních časopisech, fashion magazínech a reprodukcích uměleckých děl, tak jste pravděpodobně narazili na to, že autoři mají takovou zvrácenou tendenci dávat vám do toho časopisu fakt nesmyslné obrázky. Že když třeba napíše autor článek o fan fiction, což je většinou nějaké pokračování existujících ság od nějakých zpravidla amatérských spisovatelů, tak vám do toho tlačí tady ty propagační materiály z těch filmů, co se jmenují Stmívání a Svítání a Hunger Games a já nevím co, nebo fotku tady autorky, jak drží svoji knížku. A celkem neznám nějaké úplně jednoduché pravidlo na to, jak se těch lidí zbavit. Zastávám takový jako poměrně velmi nepopulární názor, že když není dobrý obrazový materiál, tak tam nemá být vůbec nic. Ovšem to se nesetkává úplně s pochopením, takže buď ta redakce nebo ti autoři strašně tlačí, že by tam tady tyhle blbosti chtěli mít, čímž vám většinou zdevastují celý ten časopis.
pak zase u jiného článku, kde píší o mainstreamu, vám dávají nějaký pochod tady těch Stormtroopers, nebo jak se to jmenuje, a Evu a Vaška. Tak dobře, Evu a Vaška klidně bych tam dal, ale ty vojáky asi ne. Čili já jsem přemýšlel dlouho nad nějakým způsobem, jak vlastně obejít, pokud možno chytře, tady ty defektní obrázky, které tam neustále dostávám. A vzpomněl jsem si na ty velice slavné internetové memy, které kolují v mnoha různých variantách po internetu a které ten debilní obrázek vlastně většinou doplňují nějakým vtipným nebo chytrým textem. A má to většinou i docela obdobnou vizuální podobu, tak jsem si říkal, možná by se z toho dalo vyjít a z toho média internetu to přinést do média toho časopisu, což jsem pak také udělal. Takže potom jsem tady ty obrázkové hovadiny jako kapelu Mistříňanka a podobně mohl doprovodit nějakým trošku zajímavějším textem. Vidíte, že ta vizualita celkem vlastně jako docela podobná těm memům a má to vždycky tu pestrou barvu z toho časáku, ale hlavně mě to umožňuje tam dopisovat ty věci. Jo? Takže třeba v prvním čísle, co jsme dělali, jsme to vylepšili na 50 000 odstínů WTF. Což ku podivu teda prošlo, já jsem se docela divil, že ta autorka neprotestovala. Nemyslím teď autorku 50 odstínů šedité, jsme to teda neposílali, ale autorka toho textu. Pak tady jsem zase využil tu starou haškovinu, kterou mám hrozně rád. Což ovšem mělo určitou takovou jako nepříjemnou dohru, protože autor toho textu, kterého nebudu zmiňovat, je to význačný kritik filmový, mě posílal potom výhružné maily. Teď jak chodí furt takové ty kriminálky Miami a kriminálka Las Vegas a kriminálka něco, tak tady u toho malého pitavala, kde většinou řešili takové ty zásadní kriminální činy, jako že někdo ukradl 20 korun nebo si odnesl něco z práce, tak to byla zase kriminálka Tesil. No a potom velká česká klasika, když jsem šel na půdu pro hrábě, ležel tam dědeček na bábě. Oblíbená píseň mého dětství. No a to jsem pořád ještě v tom časopise, když jsme dělali ten redesign a oni říkali, že by to chtěli jako dynamičtější a možná i pro nějaké mladší publikum, tak jsem jim říkal, že to dělají vlastně hrozně blbě, páč. Ty texty, většina těch textů, co tam jsou, tak jsou strašlivě seriózní a to je asi jako docela dobře, když v literárním časopisu jsou nějaké seriózní texty, ale asi by to neměli mít všechny. Já říkal jsem jim, ať se obrátí na nějakého umělce nebo na nějakého mlaďocha ze střední školy, který jim tam bude sázet něco šikmo nebo vzhůru nohama, nebo tam bude zveřejňovat nějaké úplně nesmyslné básně. Oni to neudělali, takže to vlastně zůstalo potom na mě, že jsem si tam musel udělat nějakou vlastní rubriku, která jako lehounce narušuje ten systém jejich časopisu. Není to teda sázené vzhůru nohama, jak jsem původně chtěl, to mě zakázali. Ale mám tam určitý prostor vlastně jako věnovat se důležitým věcem po pár letech, protože kdysi už jsem tam nějakou rubriku měl. A kromě toho, že můžu upozorňovat na některá zásadní díla české literatury, jako je třeba tato bezvadná knížka Úvod do současné trapnosti od kluků, co dělají web Prigl.cz, který vám tímto vřele doporučuji, tak můžu případně třeba i nadávat té redakci, což je bezvadný. Místo toho, aby jsme si nadávali v mailu, tak si nadáváme potom v těch článcích a v případné korespondenci. To byl první text, potom jsem měl možnost vyznat se ze své lásky k televizním pořadům 90. let. Pořad Doremi jsem sledoval velmi usilovně a dokonce se mi ho podařilo propašovat k nejkrásnějším českým knihám, což považuji za velký úspěch. Pak jsem jednou šel omylem na knižní veletrh a tam mě nejvíce zaujala výstava foglarovských ilustrací a poněvadž jsem měl pocit, že tam vypadám jako senilní pederast z reklamy na rybí prsty, tak jsem byl tady tímhle kapitánem Iglem, tam byla nějaká přednáška pro děti. A maminky se na mě dívaly úkosem. A teď taková poslední věc, která mě hodně zaujala, že naši slovenští sousedi udělali vynikající publikaci, ona je to Ústava Slovenské republiky, ale je napadlo, že by to mohli udělat vlastně knižně a trošku to zpřístupnit širší veřejnosti a podíleli se na tom bezvadní ilustrátoři a grafici a tak dále a vybrali na to spoustu peněz na nějaké slovenské verzi hit-hitu.
A já jsem si tu knížku samozřejmě koupil a myslím, že je skvělá. Docela mě mrzí, že něco podobného u nás nevychází. Můžete si to přečíst na internetu, tu ústavu. Když jsem ukazoval tady ten před chvílí ten obchod s pánskou vintážní módou, tak ta hlavní inspirace, která tam byla, byla v První republice a mě napadlo, to jsem tady tak proaktivně udělal v nějakém basecampu, který občas používáme na nějakou komunikaci ve více lidech, tak jsem tady udělal vlastně takové téma, kde jsem se pokusil vypsat takové různé průpovídky, které by se potom mohly používat v té, jako v uvozovkách, firemní propagaci, že bychom je nějak využili, takže je tam spousta takových těch jako oslovení a zvolání a která se používala v minulosti, plus nějaké jako srandičky samozřejmě. Ale výsledkem bylo, že oni s tím jako v zásadě souhlasili a k tomu až na některé výjimky. A výsledkem bylo, že jsme udělali vlastně sérii takových nějakých jakoby komplimentek, které tady mám a zase to můžu třeba poslat nějak do prostoru, že je to třeba technologicky vlastně docela dobrý, že jsme to vytiskli na asi 700 gramovou lepenku probarvenou v ploše sítotiskem dvěma barvama, takže to vypadá vlastně jako docela respektabilně, je to taková věc, která jako v podstatě k ničemu není, je to úplná blbost, ale třeba když máte nějakého ctěného, ctihodného zákazníka, tak potom můžete dát tady tuhle komplimentku nebo k nějakému většímu nákupu, ono ve výrobě, ta jedna věc, nevím, kolik stojí, 8 korun nebo 10 korun nebo něco na ten způsob. Existuje toho spousta variací v různých jako barevných provedeních a tam jsme právě využili tady ty blbosti, jako bylo nám neskonalým potěšením a bylo to krásné, děkuji. Tohle se možná nepatří, ale je to nějaká knížka, která vznikla před časem pro nakladatelství Akropolis a je to velice suchopárná teoretická publikace, která se věnuje teorii komiksu. A je to sice o komiksu, ale nejsou tam takřka žádné obrázky, jich tam dohromady asi 5 nebo 6 a některé z nich možná ještě jsou černobílé, takže kdo doufal, že tam uvidí nějakého Punťu a Bobíka, nebo jak se jmenují ty postavičky, tak bude asi zklamán. Já mám takovou zkušenost už z některých předchozích prací, že si myslím, že i ty teoretické knížky vlastně jako nemusí být úplně suché, že je docela možnost přistoupit k tomu nějak hravě, což jsem se tady snažil vlastně jako lehce dostat vevnitř. Je tam pár odkazů na takové ty věci typické pro komiksy, jako je třeba ten takzvaný autotypický raster, který se tam dole takhle nějak odehrává a potom nějaký jiný raster je vyvedený výsekovým nožem na té obálce, no a samozřejmě jsou tam nějakým způsobem ty panely a ty bubliny, což je naprosto charakteristická věc pro ty komiksy. A potom vevnitř jsem si říkal, že by to chtělo ještě něco trošku lepšího a zajímavějšího a vzpomněl jsem si na tady ta různá citoslovce a výkřiky, Žbluňk, hop, kvík a tak dále. A že možná v nějaké formě posunuté a zmodernizované by se to tam dalo využít. A možná to znáte, já jsem teď zrovna nedávno zaregistroval takovou nějakou reklamu na Kofolu to bylo, a jsou to takové krátké animované spoty, které právě pracují tady s tímhle principem, že když z nějakého slova vynecháte samohlásky, tak dost často to jde ještě přečíst. Ty reklamy zní něco jako omaga, hapasatara. Tak tady máme něco podobného, ovšem dřív. Místo v panelech a bublinách je tam pnlch, bblnch. A potom, když tam byly nějaké oddíly, jako třeba literatura, tak je tam ltrtr. Nebo rejstřek. Já jsem teda původně vůbec nechtěl, aby tam byla ta bublina, která to ještě osvětluje a říká jmený rejstřík, protože už je to takové ukoktané, ale bohužel zase jako pan nakladatel už s tímhle nesouhlasil. Tady je potom anglický sumář. Tak to byl taky takový můj vlastně jako copywritingový přínos ke knížce. A teď se dostávám zase zpátky k tomuhle vzorníčku, který jsem tady někde posílal před časem. Tam vlastně ten můj vstup byl prakticky na všech frontách, že kromě toho, že jsem musel vymyslet tu grafiku a vysázet ty texty a vymyslet ty ukázky, které právě ukazují, jak správně a nesprávně nakládat třeba s písmem a jak využívat různé OpenType funkce, tak jsem k tomu dopsal i
ty textíky, které tam jsou. A je to jako do jisté míry taková reminiscence na věc, co jsem dělal před pár lety, což je taková jako knížečka, co se jmenuje Knihy a typografie, kde právě dost často se podobnými věcmi zaobírám. A tak dokud ta knížka není přeložena do angličtiny, tak si musí zahraniční čtenáři vystačit tady s tímhle vzorníkem. Jak jsem říkal, písmo Lina Rosetta dělá písma, která obsahují i nelatinkové skripty, takže potom kromě toho, že tady je spousta ukázek, tak je k tomu nějaký osvětlující text. Tady nějaká ukázka kerningu, což je téma asi jako na dlouho, kterému se tady rozhodně nebudeme věnovat, ale faktem je, že i spousta velice kvalitních písem od renomovaných typografů postrádá některé zásadní kerningové páry, jako je třeba v češtině kombinace čárky a dvojité uzavírající uvozovky. V malém textu to většinou nevadí a potom v nějakých větších textech je to docela problém, tak i na takové případy jsme tady mysleli. Teď se pokusím pohovořit velice krátce o jakoby nástrojích, které já používám ve své práci. Oni jsou spíše určité postupy, které mě trošku zjednodušují ten výkon profese a které možná jsou využitelné i pro nějaké další věci. Třeba když jsem dělal tady to písmo pro obchod Rukulíbám, tak jsem si říkal, no je docela blbý, abych jim dělal strašně moc verzí těch log a ostatních věcí, že bude možná lepší, když to udělám do podoby nějakého písma, což jsem vlastně udělal. Ta věc celá je vyřešená vlastně jako principem ligatur, který normálně vám nahrazují třeba to FI za slitek FI za jeden glyf. Tak tady je to uděláno podobně, ale rozdílem je, že vám to vysází celý to logo, takže poměrně snadným způsobem nějakou kombinací kláves, v tomto případě křížek a R-ko vám vyplivne logo číslo 1, křížek a R2 vám vyplivne logo číslo 2, velké R1 vám vyplivne logo 3, logo 4. Já jsem k tomu písmu potom dokreslil nějaký ornamenty, vlastně, se kterými si tam můžou pohrávat, takže mají pro všechny řezy nějaké klobouky a rukavičky a fajfky a tak dále. A přidal jsem tam pár takových jako nových glyfů, který zase se potom dají vyvolávat nějakou podobnou kombinací kláves, takže když tam napíšete K jako klobouk, nebo H jako Homburg, ten horní klobouk je Homburg, nebo B jako buřinka, tak vám to zase vysází tady ty buřinky, podobně ty fajfky a rukavičky, nemohl jsem použít R, to už mám pro logo, tak je tam P jako pacička. No a potom vlastně i jednoruký nešikovný člověk dokáže velice rychle, i dělník ze šroubárny dokáže potom velice rychle z toho udělat nějakou grafiku. Já to tady mám někde možná otevřeno v tom InDesignu, takže bych to ukázal, jestli to teda funguje, jestli jsem si to nevymyslel náhodou. Takže tady je to logo, teď jako velice magickým způsobem tady napíšu písmenko R a vznikne mně z toho jedna varianta loga, nebo tady zase kousek smažu, napíšu velké R, a vznikne mně jiná varianta loga a tak dále. Podobným způsobem potom, když jsem vymýšlel vizuál pro ten festival televizních, kvalitních televizních seriálů, tak jsem si trošku předělal to písmo, abych to nemusel řešit nějakým složitým způsobem. Tak tady je srovnání vlastně jako té výchozí abecedy s tou, kterou jsem potom upravil. Liší se to, jak už bylo řečeno, zejména v těch diakritických znaménkách, která jsou celá překreslená, a potom taky v tom písmenku I. A potom je možné to kombinovat s nějakým skriptem. Já to tady možná zase mám někde na té ukázce, protože to je vlastně jenom to písmo, ale potom se to dá dělat i tak, že když potřebujete nějaký personalizovaný dopis nebo něco, tak teď zahodím ten mikrofon. Tak to potom funguje vlastně jako docela dobře. A docela rychle, tady někde k tomu možná budu mít ještě ten skript. Takže zase jako jednoruký, jednonohý je schopný docela rychle z toho udělat nějaký propagační materiál.
A ještě jedna obdobná záležitost, kterou jsem dělal dřív před časem, vznikla vlastně hrozně rychle a takovou náhodou. Já jsem byl v hospodě s kamarádem, který vyrábí fajfky, a on mě říkal, že pozítří jede na nějaký veletrh, kde chce prodávat fajfky a že by hrozně potřeboval na to nějaký logo, na ty pytlíky. Tak jsem mu to logo nakreslil na papírek s pivama. Mu se to docela líbilo a potom jsem to začal předělávat. On se jmenuje Adam Schorcht. Takže ta značka vychází z toho jeho jména, to on chtěl, tak je to takový pseudo Adam. Ale jak se do toho občas pustím, tak právě nevím, kdy přestat. Dostanu za to dvě piva, ale pak to dělám celý víkend nebo něco takového. Tak zase vzniklo strašně moc verzí nějakých i optických velikostí těch log. Má to asi 4 různá písma ve 4 různých řezech a tak dále. A dají se s tím dělat takové různé příkusy, tohle je zase něco jako optické řezy. Tady vidíte, že u té spodní varianty, která je nasílená, je větší prostrkání těch jednotlivých jakoby liter. Tohle je verzálková abeceda, tohle je jakoby minusková abeceda. No a potom jsem k tomu dokreslil ještě vlastně jako ornamenty, které se skrývají pod číslicema, takže když mačkáte 1, 2, 3, 4, tak vám to dělá nějaký kouř, pak tomu dáte tu fajfku. A máte z toho grafiku. Zase je to taková věc, kterou si ten Adam může dělat vlastně jako sám doma po obědě. Má to spoustu takových variant. Tak myslím, že za dvě piva je to dobrý. Tady je k tomu vlastně takový manuálek, který ukazuje, jak to funguje. Že když napíšete minuskama Adam, tak to vyplivne tady to logo podtržené nebo verzálkama, nebo první verzálka a potom minusky. Potom to máš takový funkce, že když napíšete 3x A, tak vám to vyplivne nějaký jiný znak. Tady jsou potom ty číslice a potom tady ta grafika, tak já tady zkusím něco jako velice graficky nakreslit. To je vlastně ideální pro ty případy, kdy se chcete toho člověka zbavit, aby vám pořád neposílal další maily, že chce ještě udělat pytlík na něco a obálku na něco, tak mu pošlete to písmo, on si to potom smolí sám doma. A teď přejdeme k věcem, které jsou trošku méně vážné, protože vidím, že se už nudíte. Okamžitá poezie je termín, který vymyslel můj kamarád Tomáš Baldýnský. Já nevím, nakolik ho znáte, Tomáš Baldýnský dneska je znám jako jakýsi kreativní producent, který dělal mimo jiné seriál Kosmo. Napsal k tomu, pokud se nepletu, i scénář, ale on je docela známý už z minulosti. On dříve býval filmovým kritikem a kromě toho, že psal filmové kritiky, tak psal i takovou rubriku Baldachín, která vycházela, myslím, někde na Novinkách a byl to jeden z takových těch prvních blogů známějších osobností, které byly takhle zveřejňovány. A on, myslím si, jestli se nepletu, byl taky součástí takové satirické skupiny, která si říkala Veslové kartinky. A to bylo ještě v době, kdy nikdo neznal Facebook a nikdo to nepoužíval a kdy na internetu byli téměř samí hodní lidé. A potom byla tato skupina, která se združovala na nějakém kompostu a okounu a podobně a dělala zlé koláže. To, co dneska dělá Tomáš Břínek, známý jako TMBK a někteří jiní, tak dělal tehdy také mimo jiné Tomáš Baldýnský. A jednou se dostal do zpráv, protože producent Jiří Pomeje jej vyzval na pěstní souboj za to, že zveřejnil koláž z pohřbu Heleny Růžičkové. No a Tomáš Baldýnský, protože je známý humorista, tak ho vyzval zase přes média na souboj v komponování symfonii v B-dur. Čili to je Tomáš. No a Tomáš Baldýnský se jednou díval na televizi a viděl tam pořad nazvaný Náš venkov s podtitulem Nutrie jako životní krédo. A toho docela zaujalo, nevím proč. Vystupovali tam podivní pánové, kteří různě podivně gestikulovali, jako zde Petr A. Bílek, a hovořili o přínosu nutrií pro rozklad komunistické společnosti a o tom, že nutrie vlastně bylo punkové zvíře. A aby toho nebylo dost, tak on ten Tomáš si k tomu ještě pustil tady ty titulky pro neslyšící. A jak se tak na to koukal a četl si to třeba... Z masa nutrií se dá připravovat cokoliv, jako z jiného masa. Záleží na vlastní fantazii, závitky, rolátky. Můžeme ho využít na výrobu klobás, šunky. My se snažíme vůbec definovat, jaké užitkové vlastnosti ta nutrie má. No tak si říkal, že tato věc by měla být zachována pro příští generace ještě někde jinde než na webu ČT.
a poslal mě zprávu, že bychom spolu mohli vlastně jako udělat takovou sbírku, kterou bychom potom šířili na veřejnosti. Což jsme také udělali, celý ten proces netrval bohužel 30 minut, jak jsem odhadoval, ale se všemi korekturami, protože do toho bylo zapojeno asi 8 lidí, tak to trvalo asi 4 hodiny. Ale výsledkem bylo takové krásné PDF-ko, které já jsem ještě nějak složitě vyráběl, protože jsem jel vlakem z Brna do Prahy nebo naopak a připojoval jsem se přes mobilní telefon na internet, abych všem rozesílal korekturní PDF-ka na naši sbírku, která byla nazvána Vyšívaný vlnama, což je citace zase tady z těch titulků, které tam byly. A ta sbírka měla docela úspěch, oni na ní dokonce vyšly nějaké recenze a pak jsem se včera koukal, že má dokonce tady svůj vlastní profil na Goodreads, což možná znáte někteří čtenáři, a má tam velice dobré hodnocení. Když se podíváte, tak je tam 38 hodnocení, 8 recenzí, ty recenze doporučuji, jsou docela výživné, a hodnocení 4,11 hvězdiček z 5. Dámy a pánové, nechci se vás dotknout, ale kdo z vás to má? Jenže tím to neskončilo, loni se stala taková velice smutná událost, že náš společný známý filmový kritik Kamil Fila se rozešel s přítelkyní. To se vám může stát snadno, nebo se vám to teprve stane v budoucnosti. A nepochopil, Kamil Fila nepochopil, že takové věci se nepíší na internet, protože internet je plný různých zlých lidí, kteří využijí vaši chvilkové slabosti a začnou trošku slovíčkařit, takže když tam Kamil napsal, že být v bytě sám bez obrazů, kytek, záclon, postele, věšáku, sušáku, vysavače, různých skříněk a dalších věcí je hrozné, tak na to obratem zareagoval Tomáš Baldýnský, který vlastně nepřímo vyzval lidi, aby začali skládat písně na téma věšák, sušák a Kamil Fila, což se, jak předpokládáte, velice správně rychle rozjelo. A během několika desítek minut začaly vznikat velice zábavné variace na známé písně a básně, tady nějaký Volker, nebo vykrádání starých pohádek, televizních pohádek z 80. let, moje oblíbená píseň, Rumělku ve tvářích, ležím v polštářích. Helenka Vondráčková. Bylo tam toho fakt hodně. Jenom abyste načerpali trošku tu atmosféru. A pak se to ještě vlastně trošku vylepšilo. To bylo ve chvíli, kdy Petr Staníček využil jeden text Michala Horáčka a připojil se do debaty Michal Horáček. A v tu chvíli, myslím, bylo celkem jasné, že z toho musíme udělat knížku. Na vlnách KF, to určitě všichni znáte, je odkaz na klasickou Seifertovinu Na vlnách TSF, což je krásná knížka, upravená Taigem v roce 1925. A je to taková symbioza něčeho starého a nového. Staré ty ukazující pacičky, to je věc ještě z renesanční sazby a k tomu nová progresivní výrazná velká typografie. Takže jsme to udělali zase v řádu několika hodin, vznikla takováto krásná sbírka, která se odkazuje trošku na toho Taigeho a která se snaží vlastně využít některé prvky progresivní meziválečné typografie, jako jsou třeba geometricky konstruovaná písma a tak dále. Je tady k tomu úvod pro neznalé, aby věděli, o co se vlastně jedná a tak. Jedinou nevýhodou vlastně téhle naší sbírky bylo to, že byla distribuována pouze digitálně, ale i tak si našla své čtenáře. Tady to vpravo je zase nějaká citace z toho Taigeho, to jsem lehce vykradl, vznikl z toho takový sušák. No a pak nás docela zaujalo loni kampaň Kosteleckých uzenin. Kostelecké uzeniny jsou jedna z těch firm, která byla převzata holdingem Agrofert,
A oni z těch vlastně jako tradičních párků a uzenek začali dělat ty výrobky, které jsou plné různých kuřecích separátů a tak dále. A protože vlastně jako zjistili, že po, já nevím, 100 letech nebo jak dlouho ta firma funguje, se jako podstatně zhoršuje vnímání té značky, tak zase na chvilku začali vyrábět párky s masem. A stala se z toho taková jako velká událost, že k tomu udělali kampaň. A cílem té kampaně bylo napsat báseň na poctivý párek, jmenovalo se to Poctivé párky, ty jejich výrobky, bylo v tom maso. A zadání bylo napiš báseň, která bude obsahovat slova Poctivý párek kostelec. Asi si dokážete představit, jaké kvalitní věci jim tam chodily. Lidová tvořivost. Takže tady je to naše dílo. Doufám, že se vám líbí. Tady ho nechám kolovat. Můžete si ho pak případně rozdat. Říkali jsme si s Tomášem, že to naše nakladatelství potřebovalo takový jako krůček ještě kupředu, že bychom se mohli trošku zprofesionalizovat. A tak po těch dvou knížkách, které byly distribuovány pouze elektronicky, jsme udělali knihu tištěnou. Podařilo se nám na to sehnat nakladatele, který pod pseudonymem Agrospěv vydal naši publikaci. Vytiskli nám to na offsetu v nákladu asi 350 kusů nebo něco takového. A začalo se, sehnali nám na to i distributora, takže se to dá normálně objednat přes Kosmas, dá se to koupit v knihkupectvích, čili kdo má zájem o naši sbírku A vlci vili divnou věc, Poctivý párek kostelec, tak má příležitost. Takhle vlastně jako vypadá ta věcička, ona k vám dojde. Tady si můžete povšimnout, že dokonce obsahuje i takové ty typické náležitosti, jako je čárový kód. Čili skutečně jsme byli profesionální, ale ne zase jako tolik profesionální, protože ten nakladatel celkem poprávu odmítl použít jedno ze svých ISBN, které přiděluje Národní knihovna. Aby s tím nebyl spojován, tak jsme ten čárový kód museli ukrást. A ukradli jsme ho z knížky, která vyšla v zahraničí a jmenovala se pod Podmilující péčí otcovského vůdce Severní Korea a dynastie Kimů. Tímto se omlouváme nakladatelství St. Martin's Griffin. A když jste normální nakladatel, tak vlastně v okamžiku, kdy vydáte nějakou knížku, nejdříve požádáte Národní knihovnu o to, aby vám přidělila to ISBN, a oni vám to pošlou, a vám vznikne povinnost vlastně posílat jim takzvané povinné výtisky do Národní knihovny a do nějakých dalších institucí. Jenže to naše nakladatelství Agrospěv vlastně neexistuje, nemá žádné telefonní číslo, nemá žádnou adresu, a tak by člověk řekl, že nám žádná taková povinnost nevzniká a že Národní knihovna tu knížku mít nemůže, jenže ona ji má. Já jsem se tady koukal do té databáze a docela mě to zaujalo, protože vůbec nevím, jak se k tomu dostali nebo kdo jim to poslal. Za normálních okolností, totiž když třeba použijete špatně ISBN, nebo k tomu čarovému kódu nedáte to povinné číslo, tak vám zavolá nějaká bába z Národní knihovny a vynadávám. A tady, jak vidíte, v té kolonce ISBN je uvedeno to naše ISBN pod milující péči vůdce Kima, nebo jak to bylo, jako chybné. A je tady napsáno úplně jiné ISBN, takže oni nám zřejmě přidělili nějaké ISBN. Až budeme dělat dotisk, tak to možná použijeme. Tak, potom tedy zpátky k vážným věcem, jako je grafika na tuto sbírku. Inspirovaná různými párky a uzenkami, ze kterých stříká ta šťáva z toho umělého střívka, až máte chuť se zakousnout do kuřecího separátu. Takže jsou tam párky a klobásky. Tady je takový Andrej, nebo Agro možná. Tohle vypadá trošku jako vinná klobáska nebo vilná klobáska. Ty básně tam byly fakt dobrý, teda musím říct. Já vám to doporučuji, abyste si to pročetli. Potom některé z nich byly takhle jako združeny, třeba když měli podobné téma, tak jsme združili tři dohromady, to jsou tady ty rytní variace. K
kvalitní literatura. A potom věnec Wurtu, samozřejmě vítězství nakonec. No ale nám přišlo, že když už vlastně ta knížka je vytištěná a je hotová, takže bychom mohli udělat něco, co je typické třeba pro začátek 20. století, a to byly takzvané bibliofilské tisky, anebo přednostní výtisky. Ono se to zpravidla dělalo tak, že se třeba ta knížka vytiskala na lepší papír v nákladu 50 nebo 100 prvních kusů, nebo měla nějakou specifickou vazbu, anebo měla třeba autorskou grafiku. Já jsem dostal takový nápad, že by bylo docela fajn, kdyby ty naše přednostní výtisky měly párky. A protože párky vlastně jako jsou docela mastné, tak jsme došli k tomu, že by měly mít i tácky. Takže jsme pak začali vyrábět takovou speciální variantu 50 přednostních výtisků s párkem a s táckem. A já, protože mám velice rád jídlo, tak vím, že existuje vlastně vakuovací stroj, který vám umožňuje vysát z toho ten vzduch, používá se to na uchovávání potravin, ale je to docela dobrý, když si chcete doma třeba stařit maso, tak to do toho dáte na 3-4 týdny, je to bezvadný. Tak my jsme tady tímto způsobem chtěli udělat ty naše přednostní výtisky, že bychom je potom prodávali za vysokou cenu s našimi autogramy, které potom můžete vidět. Problém byl akorát v tom, že jsme neměli ten vakuovací stroj, tak jsme museli zapojit pár dalších lidí. Překladatel Viktor Janíš se uvolil a zapůjčil nám svůj stroj pod názvem Food Saver V2860. A my jsme potom asi jako 19. prosince, proto ta vánoční výzdoba, u něho celou neděli smrděli s těmi párky a vyráběli jsme ty přednostní výtisky. Tady vidíte Viktorovu manželku, která má tady jeden defektní kus, který má dva párky. S těma potravinama, teda to není žádná sranda, my jsme se trošku báli, že nás třeba zavřou, tak jsme se snažili vyhovět zákonu a dali jsme tam to složení, jak tady vzadu vidíte. Já vám to trošku přiblížím. A dali jsme si s tím práci, aby to bylo všechno v pořádku, takže se můžete dozvědět, že v knize je použit bílý, bezdřevý, offsetový papír a karton vyrobený ze 100% ECF, buněčiny bělené bez použití chloru. Papír je navržen pro každodenní tisk, má přirozený vzhled s příjemným pocitem z povrchu. Vysoký volumen, optimální tiskové výsledky a excelentní průchodnost tiskovým strojem. A k tomu poctivý kostelecký párek, přiložený k vašemu přednostnímu výtisku, je navržen pro každodenní konzumaci, má tradiční vzhled, vysoký obsah kuřecího separátu, optimální českou cenu a excelentní průchodnost trávicím traktem. Složení poctivého párku jsme si samozřejmě také nevymysleli. Já jsem koupil ty poctivé Babišovy párky s drůbežím separátem, které obsahovaly drůbeží maso strojně oddělené, 40% a tak dále a tak dále. Tady vidíte, že debata o vlastnostech a chemickém složení papíru byla velice seriózní. A když už jsme vlastně měli těch 50 přednostních výtisků, tak jsme tak trošku nevěděli, co s nimi, protože tam hrozilo, že Tomáš bude vozit v autě v kufru až do května a tak dlouho to nevydrží, tak jsme vymysleli, že bychom udělali takový prodej vlastně jako autogramiádu, ono se to docela hodilo ke konci roku před těmi Vánocemi, tak jsme udělali takovouhle akci ve Vínoklubu na Praze 1, kde jako budeme sedět a budeme tam prodávat ty naše sbírky. Takže jsme tam skutečně šli a leda, co jsme tam prodali. Ale protože tehdy už vlastně existovala povinnost elektronické evidence tržeb, tak jsme k tomu museli vydávat účtenku, čili ještě jsme museli vyrábět účtenky a samozřejmě účtenky měly veškeré požadované náležitosti, jako je kód FIK a kód FAK. Museli jsme uvést své ičo, dičo, pičo. A tímto se vlastně jako dostávám k takové poslední podstatné části svého příspěvku, protože jsem se koukal na hodinky, že přetékáme do basketbalu. Je to vlastně v zásadě velice pozitivní věc, že dneska, a to si nedělám legraci, dost často se třeba v médiích informuje o grafickém designu a o tom, která knížka je nebo není náležitě upravená. Já, protože si čtu recenze na ty knížky, ono je to rychlejší, než číst celé knížky, si přečtete recenzi a víte, o čem to je.
tak si čtu právě i tady tuhle občasnou reflexi. Tak u té naší knížky s tím Parkem to bylo hrozně jednoduché, o tom napsali všichni okamžitě, dokonce ještě dřív, než to vyšlo. Takže nejdřív o tom napsali v Reflexu, pak v nějakých dalších médiích. Velice seriózní pojednání o tom napsala básnířka Olga Stehlíková, pak nějaké krajské listy. No a pak se toho chytl i Babišův tisk, takže jeho iDnes zveřejnilo recenzi, kde jsme dostali krásných 70%, což si myslím, že je podstatně víc, než by tam dostala většina současné české poezie. A závěrem také Lidové noviny, tady mám nějaký výjezd z webu, ale vyšlo to i v tom tištěném vydání, doufám, že měl pan Babiš radost. Tohle mě poslal nakladatel Filip Tomáš, to jsem asi před týdnem, je to knížka, o které jsem tady chvilku mluvil a je to přesně ukázka toho, jak vlastně laici nebo čtenáři nebo recenzenti uvažují o knižní úpravě. V jednom odstavci se říká, že kniha je ovšem krásně vyvedena a v dalším odstavci se říká, budu citovat, co mne ovšem zarazilo, když jsem knihu prvně otevřel, byla úprava textu. V první chvíli jsem si myslel, že se grafické úpravy zhostil nějaký nováček, blabla. Je snad problém v programu, který používá, míněno Pecina, je problém ideový. Knihu před vytištěním viděla spousta lidí, autorů i redaktorů. To nikomu nepřišlo na mysl, že by se text mohl zarovnat po obou stranách? Netuším, jestli je tato móda širší a zda není převzata z laxnosti běžné na internetových stránkách, kde se svitek odvíjí zarovnán jen nalevo. Ale jsem si jistý, že takový defekt nepatří do knih. Ať nehotovost zůstane výsadou pomývosti internetu. U toho jsem chvilku přemýšlel, kde vlastně jako autor byl posledních 100 let, protože myslím, že zejména v odborné literatuře zarovnání na levý praporek celkem standardem. Dokonce mám spoustu knížek, nebo pár určitě beletristických, kde se normálně zarovnává na praporek a si na to nikdo nestěžoval. V každém případě největší mediální odezvu měla asi tahle publikace, kterou jsem připravil před 2 lety a kde jsem si dovolil použít jistý geometrický obrazec na obálku. Nevěda, čeho jsem se dopustil, pak jsem ještě udělal takový florální ornament, který byl na předsádkách. A nevěda ničeho, šel jsem na autorské čtení, kde jsem se setkal s autorkou a ta mě teda zle vyčinila, řekla mě, že ta grafická úprava je genderově nekorektní. A pak nějaká její kamarádka mě normálně vynadala, že jsem šovinistické prase. A potom o tom začaly vycházet různé články v médiích, takže třeba různě genderově nebo feministicky laděné. Pak moc krásný text, a ten se netýkal jenom té knížky, ale i ostatních mých grafických úprav, napsal pan Jaroslav Tvrdoň, který má nakladatelství Rubáto. Ten byl velice originální, když napsal, bylo by na výsost čestné, říkám si, takovou knihu poslat do stoupy a vydat ji znovu. No a pokračovalo to tím, že mě pozvali na nějakou debatu, kde se debatovalo o případnosti mé, nejenom mé grafické úpravy. A na tu debatu byly pozvány význačné osobnosti českého grafického designu, jako Robert V. Novák nebo Pavel Rudt. Tak jsme debatovali o kosočtvercích v Café Fra. No a korunu tomu nasadil tady Lukáš Palán, což je takový mladý básník, kterého neznám osobně, není to můj kamarád, který napsal vynikající článek Manuál pro myšlenkového impotenta a rychlokvašku Martina Pecinu, jak připravit genderově vyváženou knihu. A mimo to, že napsal velice hezký úvodní text, tak na konci je skutečně ten manuál, čili kdybyste si chtěli tuto pokaženou knihu vylepšit, tak máte příležitost. Začíná to tím, že si musíte vyfotit penis, už tady vidím jistou genderovou nevyváženost. Pak teda různě vystřihujete, je to trošku taková základní škola, ale počítá se výsledek. Tady bychom mohli přestat samozřejmě, ale Lukáš Palan šel ještě o kousek dál. Ono to lepidlo zaschne potom, takže používat se to zřejmě dá. No a pro úplné fajnšmekry potom ještě tady taková prcina na závěr. No
No ale tak není to jediný můj fanoušek, mám jich více. Třeba jsem jednou dělal knížku pro spisovatelku Radku Denemarkovou a abych tak řekl, úplně jsme si nepadli do noty. Nebyla to asi nejpříjemnější spolupráce. A pak jsem si četl tady s ní ten rozhovor nadepsaný Sebestředné myšlení Zemanů je rakovina dneška, kde paní autorka říká: Nadšená jsem byla spoluprací s Bedřichem Vémolovou, Helenou Šantavou, Janem Čumlivským a Lucí Zajíčkovou. S ostatními grafiky jsem spolupráci okamžitě ukončila. Byly to jen prázdní a muzičtí pozéři s dýmkou v koutku úst. Tak v tom jsem se teda jednoznačně poznal, protože s žádným jiným amuzickým pozérem s dýmkou v koutku úst paní Denemarková nespolupracovala. A pak jsem šel jednou do televize, kde jsem si s paní Drtinovou povídal o ohyzdných knihách a hodnotil jsem její poznámky vysázené 20-bodovým areálem, nebo co to tam měla. A mělo to určitou odezvu na sociálních sítích. Nejvíce mě zaujal tady pan Vašek Hes, který mě velice hezky napsal: Designer a vypadá takto, tomu bych tedy knihu nesvěřil. A mě to pak vrtalo hlavu, já jsem si to dal jako takový ten úvodní obrázek na Facebooku, ale pak jsem jednou udělal vlastně třetí vydání tady té svojí knížky a říkal jsem si, že by se to možná mělo ještě zvětšnit někde jinde. Tak jsem mu tam našel takové místo, mám tam citace vždycky na úvod oddílu, oni tam jsou tři oddíly a jsou tam takové ty významné osobnosti, myslím, že tam je Walter Tracy nebo něco takového a potom je tam Vašek Hes. A teď už teda trošku odbíhám, přiznávám, ale jsem velkým fanouškem Jiřího Ovčáčka a pravděpodobně jste zaregistrovali, bylo to asi před rokem, takovou tu legendární reportáž, která se jmenovala Účastníci zájezdu, o tom, jak kancléř Mynář vypravil autobusy z Osvětiman, nechal vyrobit transparenty Ať žije Zeman, které potom osvětimanští drželi někde na Albertově a potom teda byla žranice na Pražském hradě, kde byly chlebíčky a víno zdarma. Tak jsem se úplně nevinně zeptal, jestli tentokrát budou autobusy s Osvětimán, že já to tam znám a chtěl jsem počkat, až pojede autobus, že bych se zdarma nažral a pan Ovčáček vůbec neměl pochopení. Popravdě řečeno, já se mu moc nedivím, jo, protože kromě toho, že my spolu tak jako debatujeme na různá politická a politologická témata, tak já mu ještě dost často posílám takové různé koláže, co mě vždycky napadnou. A vždycky zveřejní nějaký vůdcovský příspěvek a já sednu k tomu Photoshopu a tam jedu koláže. Papež Miloš, osobnost roku, takový ochránce našich tradičních křesťanských hodnot. Tady tohle sice vzniklo dřív, ale to já jsem ještě netušil v té době, kdy jsem dělal tady tuhle zábavnou koláž, že v Lidových novinách vyjde článek, kde na titulní straně jako otvírák bude informace, že Zeman rázně omezil pití. No a potom Ai Weiwei, když měl tu slavnou výstavu ve Veletržáku, tak jsem mu poslal tady takový nápad. Možná to využije příští rok. No a teď se vracím zase k tomu grafickému designu. Možná jste zaregistrovali to logo Zeman znovu 2018. Já když jsem to viděl, tak jsem si okamžitě vzpomněl na takové ty legendární kalendáříky, malováno ústy a malováno nohama. Myslím, že to vzniklo tak nějak podobně. No a to je všechno. Děkuji za pozornost. Martine, děkujeme. Teď je čas na vaše otázky. Máte někdo nějaký dotaz? Předpokládám, že Martin tady chvilku bude, i po skončení semináře, takže zůstanete-li tady s námi, tak můžete se Martina zeptat, na co budete chtít, bude-li vám ochoten odpovědět. Buď tady, nebo dole u skleničky v kavárně ve Verichově vile, a nebo můžete ještě teďka. Má někdo nějaký dotaz na Martina? Nestyďte se.
Já začnu jednou otázku. Mě vrtá hlavou jedna věc, ale to nesouvisí úplně teďka s tím koncem tvý přednášky. Jo. Mě by zajímalo, je to úplně seriózní dotaz. Jak moc komponuješ, nebo při navrhování obálek řešíš vztah písma na obálce s písmem na vnitřních stránkách, nebo s chlebovým písmem v knížce? Jestli to je pro tebe důležitý, anebo myslíš, že ta obálka může jakoby vystoupit z té sazby a být do určitý míry nezávislá? Tak nepochybně obě možnosti jsou možné. Já osobně jsem přívrženec toho prvního řešení, kdy vlastně ta typografie, která se objeví na obálce, potom nějak plynule přechází dovnitř, nebo možná ještě lépe řečeno naopak. A já úplně nejradši, když mám tu možnost, vlastně navrhuji tu knížku zevnitř, že napřed vyřeším ty věci, co jsou uvnitř, což je kruciální, zvláště třeba u odborné literatury, a potom teprve mě z toho nějak vyplyne ta obálka. A to řešení, kdy vlastně jako na začátku se dělá obálka, protože je potřeba do jakéhosi edičního plánu, který vyjde za 3/4 roku nebo něco podobného, a neviděl jsem ani rukopis, je poměrně nešťastné. Ale když už existuje nějaká obálka, která je schválená, a nějak se s ní počítá, tak se snažím to typografické řešení, které na ní je, nějakým způsobem zase transponovat dovnitř. A dělám to docela důsledně, ale nemyslím si, že to je jediné možné řešení. Já jsem viděl už spoustu případů, kdy se to dělá úplně naopak a fungovalo to dobře, ale já jsem takový tradicionalista a přijde mi úplně nejlepší, když je třeba nějaká knížka brožovaná V2, nebo nějaká V4, kde není takový ten rozdíl mezi velikostí knižního bloku a těma deskama, protože ty desky jsou vždycky větší, asi o 3 nebo 4 mm na každé straně. A je potom potřeba jako pracovat s tím, jestli se to písmo má zvětšovat nebo zmenšovat. Tak u brože vlastně tady tohle není a lze důsledně jedna ku jedné ve 100% vlastně skopírovat to typografické řešení zvenku dovnitř nebo naopak. Díky. Je někdo další, kdo se chce zeptat Martina na něco? V tom případě já už ti nebudu klást další otázky. A já vám moc děkuji, že jste přišli a doufám, že se tady sejdeme zase za měsíc. Tentokrát bude téma spojen, nebo bude, navážeme na téma přetiskové přípravy, který tady rozvíjel, nebo o které tady mluvil pan Martin Novotný z Grafie Consulting, asi, nebo ne tady, ale na našich seminářích, asi před rokem a půl. A my se vracíme k tématu předtisková příprava a papír, jak vlastně připravit dokumenty správně na konkrétní typ papíru, aby vyšly co nejlépe. Pan Novotný tady bude ukazovat, jak na konkrétních papírech, jak konkrétně připravit data k tisku. Bude to tentokrát zase hodně odborné, málo zábavné možná, ale uvidíme. Já vám děkuji, že jste přišli a těším se příště. Naschledanou.